Já jedu, Marina. Dobrý. Já k tomu udělám reklamu. To bych měla dát na Facebook. Jo, ale já do toho dám reklamu. Kurva. Tady budeme. Rychlá a poučná reklama. Aha. Takhle dobře budete umět. Andreo, to ještě nevíš, že budeš večer na Faceu. Tak kdyby mě viděl někdo se střít, to by bylo. No, však uvidí. Jak uvidí všichni. Ty zabiju, mámi. Natočí Já, a to tam dej a teď napíšeš mě úplně a to ti to Ona jede dozadu, hej. a pak to dáš dohromady a řekneš rozdíl mezi pravdou a lží. Dívej, jak stoupá. Tancujou. Tohle bych chtěla dát na YouTubeko. Něco tam dám dneska, jo? Jo? A jak se to bude jmenovat? A já se učím bruslit. A já sa? Nebo se? Hej, odchází sama. Odchází sama. Jo? Jo. Díky. A já se učí bruslit. No tak na to se musím kouknout dneska na YouTube. Pojď ke mně. Ale pomalu. Ale byť u mě. Ježišmarja, když ona to nemá zaplý. Taky děcko. Já jsem to měla zaplý. Já jsem to měla zaplý. Nevypadá. Já jsem to měla, ale. Ty mi zničíš. Ničí tady. Já jsem to měla zaplý, fakt Maru, ale. Kurva, na tím šouka. Ne. Jsou nohy. Aha. Pojď. Nevím, co zaplý, já se jdu. Tam nejde. Jeď k Marušce. Kurník, já se ji nechytnu. Ona mi pomáhala. Ty budeš utíkat. Moje boty. Máš tak nějaké ty boty. Ale ty jo, nebo. Marie, ty tam budeš taky. Já si nemyslím, že každý měl šochy chytit těma nohama. Ale se dokáže to udělat. To chci vidět kalhoty. No a? To mi to nepadá. Pojď ku mně, miláčku, pojď. Pojď ku mně, pojď. Pomalu. Kdybych já budu se tak Pomalu. zkoušet jezdit. Ale fakt pojď stůj. Pojď, já ti dám ruku a dovedu si tam. Chyť se mě. Já už umím jezdit, ale docela. Hej, ať spadne dozadu. Hej. Co děláš? Nic, dobrý. Chvilku se vystřídáme. A pak já budu dělat hudbu se Kačinkou. Co to bylo? Prej, neumíš. Ho se chytne. Pomalu. Pomalu. Co jsi říkala? Zkus podržet rovnováhu. Kurvajíčka snáš Rovnováhu. tě Já říkal. tě troška podtlučím, ale zkus to držet. Hej, nenakláně se dozadu. Ne, předkloň se dopředu. Jako kdybys měla lyžovat. Tak. Kdyby se ti chtělo. Já neumím, když je vlastní. Troška patuj. Ne. Pěkný utopím se to. Já jdu. Hej, bacha, padáš. Pomalu. Pokruž korena. Já jí to říkám celou dobu. Tak, tak. Ještě pokruž korena. Tak
Takže je to nejvíc, ale. Já to dám na YouTube na svůj. To je docela těžké. Když to mám u přáteli. A docela bolí. Na čem? Na mém řeči se to ukáže. No. Na Facebooku, jo. No. Je, já jsem dobrá. Uděláme A když bych si to dala normálně na YouTube, tak to tam není. Jo? Tak počkejte, já se jako sednu, nebo mě bolí nohy. Důchodkyně. Vyguj si to teď já. Ještě počkej chvíli. Teď já. Dobrá poloha A, jo. Hej, dej! Já jsem myslela, že se chytnu. Dokud ti to nepůjde, budu tě pořád píchat tou pincetou do... Mari, uhni, nevidím. A taky se píchnu. A čím? Prstem. Ještě No stačí, a jo, ty mi to rozbiješ. Aha. Jo, to vidím taky rozčalovaný už brzdy. Jo, no, brzy nechytám. Stáváš stokrát blběji než všichni na celé země. Ne, co? Ani jeden. Marie, staň. Zkus to. Tak. Tak. Ale prostě si kolena. Tak buď. Tak. Jako by si chtěla čupnout. No a jej. To nezubí. Na starý kolena se budu učit na brzdách. Na starý kolena. Na brzdách. Auto! Běž za ní, Marie.